Tak schválně, já pokračuju v podstatě to předchozí video a to je, jak je komplikovaný používat brance. A o tomhle tom má video právě William Spaněl. Já jsem o tom mluvil taky relativně nedávno, když se může, můžeme se kouknout tady, když tam tak schválně, tak můžete, tak můžete vidět, že vlastně momentálně Putin slíbil větší množství prachů těm, nazveme to ne profesionální armádě, ale najmutý armádě. Jak říkám, teďka mi internet funguje trochu blbě, protože pravděpodobně, jak říkám, jsem didosovanej, což znamená, že někdo nechce, aby, aby moje, moje slova byla slyšena na streamech. Uh, tak v tuhle, tu, v tuhle tu chvíli se mi to bude trochu hůř načítat, omlouvám se vám, ale uh, o, co, o co tady jde, je, že uh, Putin teďka zvýšil množství prachů na to, co tady máme. Putin zvyšuje odměny pro rekruty, dochází vojáci. Ne, není to úplně tak, že by docházeli vojáci, ale ano, došlo ke zvýšení prachů pro tu, pro tu nájemnou armádu a je to především kvůli tomu, že uh, Putin kdyby udělal další mobilizaci, tak se zdá, že by to bylo velice, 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 velice nepopulární. Že by to bylo velice nepopulární. Když vám budou umírat armáda, která není dobrovolná, tak to bude nepopulární. Když vám bude umírat armáda, která tam jde kvůli prachům, tak lidi si řeknou, no tak umřeli, šli tam, znali to riziko, prostě chcípli, tak co se dá dělat, prostě tak to chodí, byl to prostě dělaný, ten, ten, kontrakt byl prostě daný tak, že tohle to je to, co věděli ty lidi a riskovali. Ovšem, když uděláte, když vezmete, když vezmete, když uděláte mobilizaci a vezmete tam tenhle ten typ lidí, no tak tam začnete mít problémeček. Protože ten problém je, že lidi na tohle koukají více jako negativně, když vám, bude umírat, když vám budou umírat nějaký mobilizovaný. A ten větší problém, ještě větší problém, je, když vám začnou umírat lidi, kteří šli na vojnu. Jo, a tady se přesně k tomu dostáváme. Ano, ty lidi, kteří jsou momentálně na vojně v Rusku, Jo, ty, co, ty, co prostě byly rekrutované na, na to, aby šlo, na tu, na tu roční vojenskou službu, tak můžou být ty, co budou bránit to území. Takže tady máte v podstatě 100 000 jako více jak 100 tisíc. Je to, je to ohromné množství jako potenciálních jako vojáků, který můžete použít na to ruským území. Ale problém je ten, že pokud použijete tyhle ty vojáky na tom ruském území a přijdete o, o ty vojáky nějakým větším způsobem, tak v tu chvíli. V tu chvíli to bude velice, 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 velice nepopulární u mnoha lidí. Jo, protože v tu chvíli, když tyhle, ty, nedobrovolní vojáci, tyhle ty vojáci, kteří byli prostě jenom odvedení na, na, povinnou vojenskou službu, umřou, tak to jsou prostě vojáci, kteří jsou potenciálně i z Moskvy a z Petrohradu a z těch dalších jako míst, který jsou komplikovanější v rámci toho, v rámci, v rámci té, toho veselého Ruska. To znamená, že tady tohle to může vést k, jako k nějakým nepohodlným otázkám a k většímu střetnutí se s realitou, jak moc ta válka přináší ztráty pro ruskou armádu. Jo, takže tady v podstatě jde o to, že tady tohle může být může být, podstatně, podstatně, podstatně jako horší, když tam použije tyhle ty síly. Takže když tam Putin použije tyhle ty síly, kterých má tři prdele v podstatě, ano, může je použít a tak dále, tak by se to mohlo otočit proti němu. A mohlo by se to silně otočit proti němu. Což je v podstatě, o čem tady mluví, o čem tady mluví, uh, o čem tady mluví právě William Spaněl. Že mluví o tom, že ano, Putin to může využít, ale jakmile to využije, tak to bude problém. Tak to bude velký problém potenciálně pro Putina. To znamená, že nejlepší, co může použít, je ta armáda, která je. Ta, ta profesionální, ta placená. Jo, ty, ty co šly do těch kontraktů a tak dále. Takže ve chvíli, kdy, kdy použije ale tu armádu, no tak bude muset v tu chvíli omezit tady tyhle ty útoky. Jo, protože, protože najednou už to bude ta armáda, která útočí tady na New York, tady po, v útočí, chtějí, chtějí se dostat k tý uh, pokros, pokrosku a tak dále. Takže tady, tady jde o to, že ten, ten důvod toho útoku, ano, se může zdát, že vlastně že když zautočí na ruský území, tak ano, tak to, bude, tak to je sice absolutně, jakože tak mají sice tu ohromné množství té další alternativní armády, kterou můžou použít, ale ta alternativní armáda není v tomhle ohledu politicky dobře použitelná. Jo, takže, takže když prostě tahle alternativní armáda není dobře použitelná, tak to možná bude znamenat, že bude muset použít tu, ty, ty, alternativní zdroje. Teda ty alternativní zdroje, naopak tohle to jsou ty alternativní zdroje, to jsou ta povinná vojenská služba, bude muset použít ty zdroje, které používá na, ty, na tyhle ty útoky. A teďka ten problém je, a tady bych chtěl jako zdůraznit, že je spoustu, spoustu falešných informací na, tomhle, na tom internetu. Jo. Třeba tady máte, tady máte záběry, uh, tohle to jsou záběry z, uh, z Kurské oblasti. Jo. A tyhle ty záběry z kurské oblasti si můžete všimnout, že v tom Kursku existuje, existují místa, kde jsou ukrajinské vlajky jen tak vyvěšené na ulici. Takže jednoduše řečeno, tyhle ty záběry z kurské oblasti jsou Kiev. Jo, takže tady tyhle krásné záběry z Kurské oblasti jsou Kiev. A jinak tady jsou další, další příklady. Viděl jsem, viděl jsem, příklady toho, kdy jedou BVP, jedou ulicema, taky to jsou falešné záběry a tak dále. Je spousta prostě falešných informací kolem toho letoho, takže to se jako nemůžeme, nemůžeme se tomu tomu divit. Ovšem, jsou tady, jsou tady některé věci, které my aspoň jako víme, že jsou, že jsou tak nějak skutečný, ale a zároveň my ale nevíme, jak moc silný jsou v tom ohledu. To znamená, že tady máme tři Třeba sadu, já jsem to tady měl uh, v nějakém krásném článku, nasadil v kurzí umělosti tanky a bombardéry. Uh, jo, tady, tady některé ty konvoje, uh, tak tady rozhodně někde byl, někde byl článek, myslím si, že tady to je ten článek, kdy je... Uh, ne, to nebude on zničený, to, tohle je ten článek, ano. Tady máme, tady máme článek... Uh, který právě ukazuje, že ty konvoje, který tam prostě, který tam jedou, tak kvůli tomu, že prostě zase obyvatelé nejsou schopní dodržovat obsek, které je operational security, tedy operační bezpečnost, tak mnohdy natáčí ty konvoje, jak jedou a dávají to na, online na sítě, což v podstatě pomáhá Ukrajincům uh, identifikovat ten konvoj a zničit ten konvoj. A tady je třeba příklad toho, kde dokázali rozsekat uh, asi tři, tři companies, stoje tři roty. Jo, takže tři roty pravděpodobně padly tady při tomhle prostě v konvoji, což je tady zase jedna, jedna z těch věcí, která může fungovat velice dobře, proč ten útok vedou tady, protože uh, ta obrana, kterou oni tam musí posílat v tuleto chvíli, jakože ta obrana, kterou oni musí taky posílají v konvojích, které jsou podstatně lépe ničitelné, než když se útočí tady. Že když se útočí tady, tak se neútočí v konvoj, jakože v, do útoku se jde v konvoji, ale když přepravujete vojáky, tak je přepravujete jeden, jeden nákladák postupně, klidně. Můžete po, přepravovat celou dobu a tak dále. Když to tady to přepravují v koncentrovaném množství a ty koncentrované ty koncentrovaný množství se dají mnohem lépe ničit. Takže jsou reportovaný, že takhle dokázali zničit asi tři nebo čtyři konvoje. Tady chci zdůraznit přesně to, co jsem říkal. Ten informační je tam ohromný informační bordel, takže my vlastně nevíme, jak ten Super efektivní jsou. My víme asi o dvou konvojích, který jsme si můžeme být jistý, Jakože asi dva konvoje jsou úplně jako jistý, ale mluví se mluví se o těch jiných, uh, jiných konvojích, kde prostě jako dochází, uh, dochází teda k uh, jako docela efektivnímu ničení. Takže, jak říkám, i v rámci toho v rámci toho, jak momentálně probíhají ty útoky, tak ačkoliv se může zdát, jo, ačkoliv se může zdát, že právě v útoku byste měli být jako v nevýhodě, tak kvůli tomu, jakým způsobem Rusové musí posílat ty posily, tak ve skutečnosti v útoku můžou být i v té výhodě. Jo, že vlastně tady může docházet k výhodě v tom, že prostě Ukrajinci jsou schopnější bojovat tímhletím agresivním způsobem, než když sedí na zadku. Jo, v podstatě, protože pokud máte vycvičených, a což je zase pravda, oni mají vyloženě z, jako vycvičenou hromadu vojáků, k nějakým útočným akcím, jako vyloženě typu útočných akcí. To znamená k nějaký mobilní válce, kdy se rychle přesunujete mechanizovaně a tak dále, rychle se přesunujete ve velkém množství a snažíte se zabrat velké množství území. To se nedá dělat dole, kde je prostě jako dole, co tím chci říct na jihu, kde je to kompletně tady jako za, za, za plný prostě opevnění. Jo, takže tady máte místo, kde je to absolutně plný opevnění, jo, což vede k tomu, Uh, což vede k tomu, že jak tady máte, jak tady máte hromady toho opevnění, tak vlastně Ukrajinci nedokážou využívat ty svoje síly, které jsou cvičený k, tý, k tomu mobilnímu rychlému posunu, takže jsou do nějaký míry k ničemu. A pokud máte tyhle ty jako specializované síly vycvičené k nějakému typu operací, které nemůžete provádět, tak jsou do nějaké míry v podstatě k ničemu. A to je další, další věc, co jsem tady ještě chtěl zdůraznit, tak je, že Mluví se o tom, že je tam třeba 10 brigád, jo. Jako, že je tam deset brigád. A tady je otázka, otázku, kterou jsem, jsem dostával párkrát na streamu, která je samozřejmě, je Alchemistr Elixir absolutně super? Samozřejmě. Samozřejmě, že Alchemistr Elixir je úplně super a bude už posílaný z alchemistr.cz. Ale... Ta další otázka, kterou dostávám, je, když tam je teda 10 brigád, kolik lidí to je, kolik je těch 10 brigád. No, ten problém je, že jedna brigáda může být tisíc až 5000 lidí, což je samozřejmě jako to by znamenalo 50 tisíc lidí, že tam je, ale to není to, jak to funguje, jo, jako nezbytně. To, že se to účastní 10 brigád, potenciálně, protože jako byly, byly ty brigády, to, že se to účastní 10 brigád, neznamená, že tam efektivně je 10 brigád na jednou. To může jenom znamenat, že se tam účastní elementy těch deseti brigád. Jo, protože můžete si všimnout, tohle je třeba brigáda Striker Brigade, což je teda uh, brigáda strikerů. Jo, takže obrněný ty, ty útoční vozidla, obrněný vozidla, uh, teda sakra. Uh, BVPčko, bojový vozidla pěchoty. Uh, tyhle ty strikery. A můžete si všimnout, jo, že, to, že je to rozdělený takhle. Je to rozdělený prostě tady na, tady na uh, bataliony, což v našem případě jsou uh, prapory. Takže prapory. A ty dále můžou být rozděleny na další roty. Jo takže, tady máte, jo, takže tady máte prapor, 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 prapor. Tady máte squadron. Uh, tady, máte, uh, tady máte ty. Tady máte roty pod tím. Jo, takže tady máte kolik máte to, těch rot. A vy následně, když děláte nějaký ten útok, když třeba jako Ukrajinci dělají útok, tak to neznamená, že vezmou celou tu brigádu a pošlou ji tam. Oni můžou udělat to, že tady tahle ta, tady ta částí brigády, tady tyhle tady prapory, tak jsou nasazený někde jinde a řeknete si, hele, vyloženě, vyloženě tahle brigáda, tak jak momentálně dělá ty svoje operace, nepotřebuje... Uh, co tady, nebude potřeba, no, nebo si, nebude, nebude potřebovat tenhle ten, ten, tenhle, tenhle ten prapor. Tenhle ten prapor, který je specializovaný na nějaký typ útoku, je jim k ničemu, když dělají obranu. To znamená, že vezmeme tenhle ten prapor a přesuneme ho z Doněcké oblasti, ho přesuneme tamhle do, do toho, do té do sumy. Jo, to znamená, že vlastně vy, získáte to, že tam efektivně možná je jedna brigáda dohromady, jo, protože byste ji složili prostě z těch různých praporů, které tam jsou, ale proto že ty prapory patří jiným brigádám, tak se říká, že tam je tahle ta konkrétní brigáda, i když tam ta brigáda není efektivně. Jo, jako je to jasný, teda jako co to znamená. Takže když slyšíte, že tam jsou nějaký ty brigády, to v žádném případě neznamená, že tam je celá brigáda. Může tam být třeba jenom inženýr kampany, company, že tam můžou být jenom ženisti. Jo, takže z nějaký ty brigády tam můžou být jenom ženisti a dělat tam nějakou věc ty ženisti, ale v tu chvíli ano, jsou tam elementy té brigády, takže se bude říkat, že tam je ta brigáda i když tam není reálně ta brigáda. Jo, takže v tuhle chvíli, když uslyšíte, že tam je 10 brigád, tak nemáte hledat, kolik má brigáda a potom si to vynásobit a řeknete, je tam tenhle, tohleto množství mužů, protože takhle se to nedělá. Takže tak. Dobrý. A samozřejmě, pokud chcete pomoct, drony, drony, drony v popisku videa. Takže tak.